příklad. Dalším hostem otázek je primas český arcibiskup pražský kardinál Miloslav Vlk, za kterým míříme do arcibiskupského paláce v Praze. Vítejte v otázkách. Dobrý den, pane kardinále. Dobrý den, zdravím vás, pane redaktore, i pana ministra Jehličku, i pana poslance Jandáka. Jste připravený, pane kardinále, na variantu, že by zákon o majetkovém vyrovnání